Ahojte lodičky, ona se volá. Ahojte lodičky, ahojte fanoušikovia. No, takže, ako sa voláš? Vladina. Prezvísko? Feriová. No, ja se volám Dominika Feriová. Ty si jak voláš? Jasmína. Prezvísko? Panová. Takže tu jsme traja kamarádky. Ona je moja kamarádka Vladěnka Feriová. Ona je moja kamarádka Jasmína Vaňová. A tři kamarádky drží spolu. Oni jsou moje matky a já jsem je dcera. A my dvě, či my traja, držíme spolu. Ideme ukúriť dom. Ideme ukúriť dom. Ideme ukúriť dom. No, teraz... Keď oznoví raz. Na fajn. Okúrime teraz tento dom. Ale to tak musíte dát. Jo, však Kávka. nechytaj. Kávka to jde. Teledy. Uprejder užer. No. Okurujeme. Okur...